Takže dobrý večer, dámy a pánové, vážení odběratele, moc krát vám děkuji, že jste opět tady. Dneska si přečteme další kapitoly z knihy Následník trůnu. Tady vám, pokud jste neviděli první video, ve kterém jsem četl první dvě kapitoly, tak se na ně určitě podívejte a my už jdeme na to. Kapitola třetí. Hra začíná. Parta se vrací na chatu. Pavel, který šel už o něco dříve s rodiči, pilně nachystal na stůl hru s Monopoly. Sláva ty vole, už jsem chtěl začít, stěžoval si. Jako sám jo, setřela horenča, díky čemuž okamžitě sklapnul a radši se nevyjadřoval. Tahle hra není pro jednoho hráče. Ok, jdem na to. Adam se pohodlně usadil, vedle něj pak Marty, naproti holky a Pavel zůstal v čele stolu. Nejdřív si rozpočítáme, kdo začne, pak už se bude házet kostkou a podle toho postupovat, vysvětlila Renata začátek hry. Jo a mimochodem, vemu si hambáče. Dodala a s vervou si vzala malou kovovou figurku, kterou měla následně postupovat po hrací ploše. Adam si vzal závodní formulku. Marty miniaturu skateboardu, Natka Brusly a Pavel s vtipnou poznámkou Všichni jste blázni, jenom já jsem letadlo! <laughs> si vzal právě ono zmíněné letadlo. Hra mohla začít, Soutěží kámen nůžky papír zvítězila natka, hned po ní měla začínat renča a pak už to šlo zkrátka dokola přesně podle hodinových ručiček. Wow, zajásala Natka, když se jí povedlo hodit jedničku. Co tak já sáš? Víš, že si moc nepostoupila, snažil se ovtípek Pavel. No jasně, ale víš, co tohle je? Nedala se a ukazovala na okénko, v němž se nalézal pražský tančící dům. No jo, tanečnice! Na ty proto hned na začátku udělala výhodnou koupy. Tančící dům stál ve hře jenom 600 tisíc, což bylo minimum s těma 15 začátečníma milionama na kontě. Ta výhoda se jí vyplatila. Renča sice políčko přeskočila a koupila si až lyžařský areál, ale hned všem třem klukům za sebou se povedlo hodit tu samou jedničku, vstoupit na nadčin pozemek a prostě a jednoduše jí zaplatit 100 tisíc korun. No a tak takhle se mi to brzo zase vrátí. Moc si nefandi, řekl Pavel s vidinou vítězství. Po pár minutách hry ale musel uznat, že se nejspíš spletl. Krom toho, že Natka skupovala ty nejlepší pozemky, které prostě byly takřka smolnými místy, na něž se stále stoupá, postavila si taky pár hotelů a budov. Tím se cena vstupu ještě zvýšila a Natka byla ve vedení. Těsně za ní pak se svými čtyřmi pozemky Renata a kluci Adam s Martinem byli vyrovnáni na 2, -2. Jen Pavel měl své ruzínské letiště, které všichni bohužel zdárně přeskakovali a on kolo co kolo musel odvádět daň. Nejvíc se naštval, když ho opět zastavil tančící dům. Ty seš kráva, věkl. Co je? Nechápala na ty, čekající s rukou nataženou pro jeho kreditní kartu. Ta jí rázem přistála v obličeji. Jsi to třeba sežer? Pak Pavel vyskočil ze židle nebo ne, hele, mě už to stejně nebaví, takže víš co, všecko dědí tenhle. Ukázal pak na Adama. Ne, že by toho zdědil moc, ale přesto se docela zaradoval. Všichni si stejně v duchu říkali, že se raduje jenom proto, že Pavel hru opouští. Když už tam tedy nebyl, rozhodli se to v klidu dohrát. To už se začínalo stmívat. Ada se v několika dalších kolech střetává s Naty a chce od ní skupovat pozemky. Vzhledem ke stavu jeho konta si to může dovolit. Začíná se hrát při svíčce. Ceny jsou překvapivé. Za tančící dům chtěla proti nejprve 1,5 milionu, když jí však Adam nabídl jen 800 tisíc, musela nekompromisně slavit na milion. Byl to velmi taktický tah, ale vyšel mu takhle pokaždé. Na ty začínala slábnout, čímž dávala šanci Renatě, která jí byla celou dobu v patách, teď měla šanci. Začala nakupovat kde jaké území a Adam, který šel hned za ní, následně na pozemky stoupal. Jeho konto pomalu sláblo. Toho naopak využil Marty. Dohodl se s Natkou a převzal její území. Tím ji sice vyřadil ze hry, ale měl našlápnuto k boji. Toto spojení vyneslo i větší stav konta. Ze hry šel proto s nevelkým zůstatkem peněz i území Adam. Marty versus Renata Tady to dopadlo tak, že nakonec i Renata musela soutěž vzdát, protože se jí nepodařilo vyrovnat stav. Venku byla tma jako v ranci. Hele, slyšeli jste to taky? Zarazila se na ty sedící nejblíže k tujím, za nimiž je jedině plot. Za ním pak malý lesík. Všichni spozornili. Co jako... Dělal překvapený ho Adam. No, znělo to, jako by tam někdo byl a... Dejchal. Renča zasla svíčku. Jdeme ke stanům. Jak zavelela, tak udělali. U stanů si sedli blízko sebe. Prostě mám pocit, že jsme tady celou tu dobu nebyli sami, řekla s přesvědčením v hlase Natka. Já myslím, že až po tom, co odešel Pavel, uvažoval Marty. Tím ale nechtěl nijak naznačit, že by snad za tím plotem mohl být právě Renaty mladší bratr. Hele, a proč jste nic neřekli, když jste to slyšeli? Strachoval se Adam. Takhle, začala Naty. Já byla nejblíž, pak i Marty, ale pro jistotu jsem dělala, že nic neslyším. Jednak byste mohli říct, že blbnu a jednak jsem se začínala docela bát. Marty doplnil. Jako chvilku jsem myslel, že je to nějaký pest třeba nebo tak, ale pak už to bylo divný. Co to asi bylo? Váhala Renata. Spíš kdo? Stále se klepal Adam. Slyšel jsem, jak tam prostě chodí, jenom tak ze strany na stranu, třeba nás poslouchal nebo tak. Pak i tak nějak divně funěl. Funěl? Nechápali ostatní. No tak nějak mi to přišlo. Na ty a stejně tak spolu sedící začali mít strach. Hele, co to neřešit, dělat jako, že nic nevíme, Martyho návrh se docela líbil, ačkoliv on sám v jednu chvíli myslel, že ho zamítne. Chtěli se sice dozvědět víc, ale tma byla natolik silným protivníkem, že i pohled přes byl velmi riskantním. Pomalu se všichni s únavou odebírali ke svým stanům a chtěli zalehnout. Se zíváním se Adam instinktivně otočil k hlavní bráně. Strnul. Co je? Zděsila se i Renata. Víte co? Vypravil ze sebe jen velmi těžko. Fakt tam někdo byl, za tím plotem, stejně tak jako je teď tamhle za bránou, skoro šeptal. Všichni se jakoby šokem otočili k bráně. Mezi vraty a dveřmi byla malá mezera a v ní, pod světlem lampy, byla vidět tmavá silueta. U brány doopravdy někdo stál. Pozoroval je? Signálem pro okamžitý vpád do bezpečí stanu bylo rychlé otočení postavy v bok. Ten někdo se jal k odchodu. To už ale všichni poctivě leželi zachumlaní od hlavy až k patě, nervně se klepající ve svých spacácích. Kapitola čtvrtá. Podraní rosou. Adam se ráno probral velmi brzo. Podíval se na mobil, načež zjistil, že velmi brzo doopravdy znamená velmi brzo. Bylo čtvrt na šest. Zřejmě ale nebyl jediným, kdo nespal. Z vedlejšího stanu se ozývalo občasné oddychnutí a skoro až vzlikání. Adam ze stanu vylezl a rozhodl se na ten dívčí zaklepat. Renčo, na ty. Pokoušel se vyvolat tu onu dívku ven. Stan otevřela Renata, oči měla celé podlité slzami a pod očima kruhy. Asi si toho moc nenaspala, co? Renča jen přikývla a spustila pláč. To už Adam nevydržel a aniž by se ptal, co se děje, bez váhání ji objal. Tak nějak tušil, že se Renata třeba bojí, protože Kraskov byl vždycky jejím druhým domovem. Spolu si sedli na zahradě do altánku na houpačku a Adam potichu došel do chaty rodičů pro termosku s horkým čajem. Našel jsem jen tohle, řekl, když čaj donášel. To nevadí, zlikala stále Reny. To tam má mamka většinou na noc, kdyby se zbudila. Reny, co se děje? Adamovi se Renata ta ráda svěřila, jeho předchozí tušení ale vůbec nebyly příčinou jejího pláče. Víš, jde o můj nejlepší kamarádku ze třídy. Prostě Nevěděla, zda to vůbec řekne bez toho, aby se rozbrečela znovu. Pomalu, ale jistě z ní Áda dostal určité informace. Renaty spolužačka a zároveň nejlepší kamarádka zjistila zhruba před týdnem své výsledky z dlouhého dvouměsíčního pobytu v nemocnici, kde skončila po nečekaném epileptickém záchvatu. Doktoři našli nádor na mozku. Ona mi volala a vůbec to nedávala. Všichni si myslí, že teď umírá. Renča to nezvládla, musela plakat. Tento příběh však dojel i Adama. Ale proč ona? Nikdy nikomu nic zlého nepřála ani neudělala. Je to ta nejlepší holka, co znám. Adam vůbec nevěděl, jak by ji utěšil, jen cítil, jak mu po tváři tečou slzy i za ní. Druhý den mi volala znova, prý, že to nebude tak vážné, ale nic se nesmí vzdát a musí zapomenout na deprese. Její rodiče jsou s ní pořád, v jednom kuse u ní na pokoji. Bojí se o ní. Mě k ní ale nikdo nechtěl pustit, proto jen volala. Řekla, že chce bojovat a že to udělá hlavně pro mě. To bylo snad to nejdojemnější. Uběhlo pár minut, pak dokonce hodina. Renča už byla v lepší náladě, protože zatím Ádovi povyprávěla své nejvtipnější a nejzajímavější historky se spolužačkou. Víš, Ádo, jednou bych chtěla taky něco dokázat. A co třeba? Něco, co mě baví, naplňuje, ale čemu si nejsem jistá, že se někdy budu úplně věnovat. Pak Adamovi ukázala jeden ze svých nádherně napsaných článků. Pár slov o Kraskově. Kraskov je místo, kam člověk jezdí moc rád. Je to místo, kde se dá přemýšlet, relaxovat, bavit se s přáteli, skákat z věže, házet kočky vzduchem, tancovat dokola na jednu písničku, z nudy udělat show, z ničeho ty nejlepší věci, zkrátka člověk ví, kam jede a také ví proč. Lidé se tu nepomlouvají, drží při sobě. Můžete se vlastně jakoliv strapnit, ale vždy to bude nadneseno a někdo bude s vámi. Jsou tu kamarádi, kteří vám drží vlasy, když je třeba. <laughs> Chodí s vámi pozdě domů a vy se s nimi nemusíte za nic stydět. Beru vás takového, jaký jste. Jdeme na pivo? Jasně, tak v kolik sraz? Příště bereme každý flašku. To jsou nejčastější věty plné humoru a zábavy. Sem se člověk moc rád vrací. Ví, že se tu nezapomíná. Co se na Kraskově stane, na Kraskově také zůstane. Takže bys chtěla psát? Pochopil Adam. Jo, přesně, jenže já na to nemám. Proč myslíš? Adam ji povzbuzoval. Nejsem jako ty, tobě jde čeština psaní, na tohle seš dobrý, ale já... Hele, slib mi něco, navrhla. No, pokusím se to i splnit, řekl troufale. Když tady něco zažijeme, napíšeš o tom? Adamovi se v očích vyskytla viděna příběhu, který by mohl psát. Pravděpodobně nedokázal tak nějak myslet na nic jiného, než na tu hrůzu a děs třeba minulé noci. No tak, slibuju. Ale ty zase něco slib mě. No. Když to napíšu, nejenže si to přečteš, řekl s úsměvem. Ale třeba zkusíš taky něco spíchnout. Irenča souhlasila. Bylo už devět, když se ti dva bavili a psali do Adamova notebooku nejrůznější poznámky, v tom se vzbudila chata. Pavel vylítl ven a křičel. Ke snídaní palačinky! Neřvi, debile! okřikla ho Renata. Pozdě. Pavel sledoval, jak Marty i Natka vylezají ze stanů. Pak s úsměvem utekl zpátky do chaty. Palačinky provonili celou zahradu. Máma i umí dobře. Nechal se Pavel ještě slyšet, když už si je všichni u stolu mazali džemem. Jo, Renčo, rozpomněl se Martin. Ten včerejší večer. Jenže než to dořekl, nakopla ho nadka pod stolem. Pak jen kývla hlavou proti Pavlovi. Tomu zrovna vysel odpusy kousek palačinky a nevěděl, o co vlastně běží. Co čumíte? Podíval se na všechny. Nic, nic, ozvalo se z každého rohu. Přitom všichni pochopili, že o tom, co se stalo, se Pavel nesmí dozvědět. Už se ale o tom bavit chtěli. Ty brácha? navodila Renata. Běž si mlaskat jinam. Všichni se rozesmáli, protože pochopili i to, že se ho jeho sestra snaží vystrnadit. A to dosti zajímavým způsobem. Přesně jak čekali, Pavel vybouchnul. Hele, ty taky mlaskáš, tak zavři hubu a žer, než nezbýde. To moc nezabralo. Zkusila to na ty a vyčúraně. Pavle, nedomluvil se s náhodou včera s Hedim, že na tebe bude čekat v kempu? V devět? Pavel se zarazil a zdálo se, že to bude fungovat. Pak se podíval na talíř, kde ještě asi šest palačinek zbývalo a prohlásil jednoznačně. On počká. Výměna pohledu byla tím jediným, co teď všichni čtyři zmohli. Že by to zkusili ještě kluci? Ty palačinky jsou teda pěkně hnusný, napadlo říct rádoby Martimu Adama. Pavel se zarazil a znova a zlostně se na něj podíval. Hele, hele, na mě nečum, to říkala Renata. Adam to měl docela dobře vymyšlený, Věděl, že když to svede právě na jeho sestru, tak se Pavel nebude nijak bránit jedné ze svých nejoblíbenějších věd. Tak tohle řeknu mámě. Pak odešel. Čtveřice si plácla a zasmála se. Měli alespoň chvilku na to probrat, co se to vlastně včera stalo a zda to nebyl jenom sen. No tak jsem to určitě nebyl, když jsme to viděli všichni, namítala Natka. Ale v tom případě kdo to byl, chtěli vědět kluci, kteří přeci jen lidi tady moc neznají. No já nevím, věděla určitě Renata. Možná to byl někdo, kdo po nás něco chce, nebo prostě nás sleduje. Dávali si dohromady, jak vlastně vypadal jeho stín. Byl vysoký a hubený. Ne, ne, byl malý a docela tlustý. Hádali se, ale nemohli se shodnout. To už se ale vracel Pavel. Seš blbá. To bylo vše, co měl za lubem. Nikdo to nějak zvlášť nekomentoval. Co řešíte? Chtěl se Pavel zaručeně dostat do vnitra debaty. To už musela komentovat Renata. Řešíme, jak seš vlezlej. Co? Hovno, říká se prosím. Pavel se urazil, nemluvil. A co kdybychom šli nějak po snídaní taky do kempu, třeba zase na hřiště, navrhl Marty. Všem se ten nápad líbil. Chtěli si tam půjčit míč, třeba si zakopat nebo zaházet, zkrátka se nenudit a dost možná na ten včerejší večer zapomenout. Jo, a jde na to, ozval se znovu Pavel. Máš jít hnedka za mamkou, něco ti chce. Hnedka? Uvědomila si sestra. A to mi říkáš jako až teď, když už tady půl hodiny sedíš. Hanka nakonec chtěla jen vědět jejich denní plán. Takže jí Renata řekla, že hřiště je zatím asi jediným nápadem. Bylo úterý, druhý týden letních prázdnin, všude proto dobrá nálada, lidi u rybníka opalovali se, koupali se, zkrátka nic se nezdálo být lepší. Dneska si budeme jenom užívat, pronesla uvolněně na ty, když do kempu dorazili. Tím končí dnešní čtení, dnešní video. Já vám moc krát děkuji, že jste se na něj podívali a budu se těšit u dalšího. Pokud ho chcete vidět, tak nezapomeňte kliknout na odběr a teď už ale dobrou noc.